Ahoj přátelé, nové video, nový název, hlasy duchů, neboť jsem na tuto činnost zůstal sám. Zabývám se tím pořád, ale v tuto chvíli se spíš zabývám seberozvojem. Já učím lidi sebelásce, sebehodnotě, sebeúctě a pochopením života, smrti a podobně. Nicméně jsem si řekl, že bych se mohl podělit s první zkušeností, co se týče duchů, paranormálních jevů a těch věcí s tím spojených. Takže pojďme na to. Bylo to v tu dobu, kdy jsem ještě byl rodičů, to bylo tak 18, 19 let, to už je hodně velký pravěk. No a mimo těch zvuků, všelijakých klepání a podobně jsem zažil, my jsme teda bydleli v baráku, jo, v domě, takže žádný sousedi nebo paneláky prostě nebyli. A mimo všelijaké klepání jsem jednou zažil i to, že jsem slyšel v chodbě na parketách, vlastně vedle pokoje, jako když hodíte lehce ten tenisový míček, jo, na zem, tak lehce. Tak jsem to pak řekla mamce a ta říkala, že to byl náš pes, jo, že náš psík prostě, že si občas hraje s balónkem. Řekla jsem si, ale proč bych si hrál ve 3 v noci, jo, s balónkem. Navíc bych slyšel to ťapkání, jo, vlastně když psík jde po těch parketách po zemi, tak to slyšíte. No a za několik měsíců samozřejmě slyšela to stejný balónek, když hodíte, a přitom pes spal vedle ní, úplně se k ní, choulil se k ní, jo. Takže to je jedna z věcí. Dokonce jsem zažil i takovej fyzický atak, když jsem usínal, nespal jsem, usínal jsem, byl jsem tak jako v polospánku a měl jsem s bráchem patrovou postel. On spal dole, já nahoře. A takhle byla ta zeď, takhle byla ta postel, to zabrlí a já jsem takhle měl přes to zabrlí takhle ruku, ne, a takhle jsem prostě ležel a jako by někdo takhle prostě sílou, takhle mi ta ruka úplně oddytla, jo. A tak jsem rozsvítil a dole na bráchu říkám, co děláš, ty vole? A brácha spál, to tam uzdí, prostě přelepený a spál. Takže to bylo takový asi jediný, co se mi stalo i fyzicky, těžko říct, do dneška nevím, co to bylo nebo kdo to byl. Nicméně, když babička ještě žila, tak ona měla pokoj v přízemí, v chodbě, kde jsem se mimochodem necítil moc dobře v té části té chodby. A říkala, že občas na něj někdo bere za klíku, jo, a klepe. Ona se teda zamykala, takže dřív jsme si mysleli, že už prostě, že se jí to zdálo nebo takhle, ale starý barák, rodinný dům, těžko říct, co tam bylo, jo, už to je hodně let. Fakt je to už hodně let, takže to je taková jedna z mých zkušeností, které do dneška nejdou vysvětlit. No a pak se vlastně potkal Teresku a spojili jsme se a vzniklo Gvozdu, protože ona byla taková výjimečná, prostě byla vnímavá, citlivá, viděla duchy normálně klasicky, jo, celkem často. A byla s ní jedna entita jménem Erik z nějakých 20. let. A já jsem si dřív myslel, že si to vymyslela, nebo že si to myslí, že to je jenom její představa. Jenomže pak jsem se setkal i s tím, že jsem to Erika slyšel jako prostě šepot, jo? Šept, jedno slovíčko do ucha pravýho, jo. A později jsem ho i viděl, ne přímo jako zjevení, ale vysoký stín, jo. A říkám Terce, ty Erik je vysoký, že? Jak to víš? Říkám, no teďka jsem ho viděl, jo. Takže byl s ní, pak ji teda ji upustil, odešel, jak se říká, do světla. Takže to mě utvrdilo v tom, že Tereska si to nevymýšlí, dokonce jednou Erik zapl televizu. Jo, my jsme prostě z ničeho nic se pustila televize, sama od sebe, oveľaž daleko schované, pustila se televize, konkrétní stanice rádiová a konkrétní skladba. Jo, a on chtěl, aby jsme to slyšeli. Terka se zajímala o takový nezvyklý autory, melancholický skladby, jo, bez zpěvu, prostě skladby takový ty starý. A
toto je další důvod, proč vím, že s ní Erik byl. Takže jsem ho viděl, slyšel, takže když mi dneska někdo řekne, duchové nejsou, tak jako to je fakt úsměvný. Jako jo. Každopádně ani předtím, ani potom se mně už nic takového nestalo. Jo. Kdyby se mě zjevil duch, nebo bych slyšel konkrétně nějaký slovo nebo něco. Jo. Takže podotýkám, prášky neberu, nepiju, jsem úplně v pohodě, jo. Takže pro hejtery jsem úplně zdravý člověk. Myslím si, že kdybych dělal nějaký psychický testy s hejterama, tak dopadnou daleko líp než ti hejteři. Ale to je jedno, o tom nechci teďka nějak rozsáhle mluvit. Každopádně prostě jsem si to zažil dost, i včetně těch komunikacích, jo, takže vím, která bije, takže opravdu duchové jsou součástí našich životů, našeho světa a můžeme se bát, můžeme mít obavy, ale nic s tím prostě nenaděláme. A to, že se někdo vysmívá, tím akorát zakrývá ten strach a obavy, který tady z těch věcí má. Každopádně mám v počítači spoustu nahrávek, jo. Máme přístroje, kdo nás znáte, tak víte, máme kalvojky, gozmetry, spreadboxy, prostě jo, takový ty přístroje. Neptejte se mě, jak to funguje, já nevím, protože tady je spoustu youtuberů, kteří zpochybňují tyto přístroje, říkají, že to je nesmysl. Ne. Je mi jedno, jak to funguje, neřeším to. Pro mě je důležité, že to funguje, že opravdu poznám ty hlasy, poznám komunikaci, na rozdíl od Wi-Fi nebo od nějaké elektrické energie. Prostě to člověk musí poznat a až bude někdo hejtit, tak doporučuji, napřed si to kupte, zkuste si to na vlastní kůži a potom můžete o tom mluvit a říkat, že to nefunguje. To funguje. Jo. Takže tak, přístroje používají spoustu prostě lidí nebo těch týmů. Bohužel je i fejkujou, takže chápu, že zase může někdo myslet, že to jsou jenom takový zábavy a fejky. Ale dneska se dá obelhat všelico a prostě pokud někdo chce jenom sledovanost, popularitu, tak udělá cokoliv. Ale tak mi nefungujeme. Mně úplně jedno, že tady mám 300 sledujících. Mě to nevadí, já tady jsou o to, abych pomáhal těm duším, abych pomáhal těm lidem, těm klientům, řekněme. A je mi úplně jedno, kolik lidí tomu věří, nebo ne, protože duchům, entitám je úplně jedno, kolik lidí na ně věří. Až každý člověk umře, tak pak zažije, jo. Většinou ti lidi, co tomu nevěří, jsou pak po smrti vyděšení, jo. Vidějí svoje tělo někde ležet, jo, a nechápou, co se děje. Takže, ale říkám, o tom mluvit nechci, každopádně jsem chtěl jenom říct nějaký příklad nebo moje zkušenosti tady s těmato věcma a taky zmínit vlastně, že jsem přejmenoval stránku jak na YouTubeku, tak na Facebooku. Hlasy duchů Brno, takže kdo ještě nás nezná, tak si nás najděte, jinak samozřejmě pokud někdo napíše, zavolá, že má nějaké problémy, já vždycky dám příčinu, může to být, ne pokaždý to jsou duchové, jo, ne pokaždý, většinou to jsou prostě nějaké sugestce, jo, každý vidí démony, jo, každý prostě, jsou tady i vtipálci. Dlouho jsem byl v kontaktu s jednou 15letou slečnou, která si mi snažila namluvit, že slyší hlasy, jo, ale pak jsem zjistil, že si ze mě dělá jenom srandu. Takže vtipálky nebrat. Ono samozřejmě možná nějaký vtipálek se s ním potká do budoucna, jo, protože většinou, kdo tady sama srandu, tak se s ním setká tváří tvář. A to pak je sada, přátelé. Jo, takže zatím vše, co jsem chtěl. Pokud něco bude, tak samozřejmě dám nějaký nový video. Teďka se tím zabývám sám, protože někoho do týmu nemám. S Tereskou už rok nejsem, což jistě víte, takže dělám teďka tady ty věci sám. Takže kdyby cokoliv, tak určitě nějaký nový video. Tak se mějte pěkně, ještě si užijte zbytek let a někdy ahoj, čau, Michal.